Čau, tady Darek je Michal, vítám vás u 12. dílu mých povedených replayů. Tentokrát mám těch replayů připravených 9, z toho 4 jsou ze dneška, dneska tam máme neděli, 8. října, teďka je ta půl 11. večer, no. A ze dneška mám tam připravený 4 replaye, a potom tam jsou ještě nějaký trošku starší, tak jo, no. Spousta těch replayů bude se Zekirem, koukám, že Zekir je stále ještě online. Ne, u dvojce, jo, vám s ním on říkal, že ty kapne do desítkových šarvátek, co má s tím sklanem, tak jo, no. A budou to celkem zajímavý replay, právě to jsou celkem povedený bitvy, tak jo, no. Čili já to asi nemusím díl prodlužovat a můžeme jít asi na první replay, tak jo, či u prvního replay zatím. Čus, jinak dneska jsem tady povedl dát M-ko na tom GV Panterovi. To myslím, že taky uvidíte, že to je jeden z těch replayů. Tak jo, no, či zatím u prvního replaye zatím. Čus! Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 17. září ve 20... no, o půl 9. večer. Tak jo, mám tu srdvičkou Arctinu. Máme tady mapu Arctida. Mám krásný srdvičkový los. Matchmaking, no, no, nevím, jako třeba ten naše S200, teda jako... Podle mě ten hráč na tohle počet by mohl být lepší. Stejně jako ten Crusader. Nebo i třeba ta 60, protože přes 30 000 bitev už je trošku nahráno, no. 29, no, tam bude... 29 v takovém matchmakingu je hrozně OP. No, asi si tam mám tu 105, toto povidělo. A ten on taky to povídělo. Ten si jsem přeměřoval. Říkal jsem si, tady zkusím střelit toho lighta, co tady zkusí píknout. Nebo že jsem čekal, že tam určitě něco rozsvítí. No. A nakonec se kousíček vedle rozsvítil i kávečka, co si říká. Pojď. Dotahuj to dělo. Dotahuj to dělo. Právě jsem tam zkusil poslat, bohužel popadl do přeložení, už byl vlastně, že se to netrefí, ale že takhle až přestřelím, to jsem fakt nečekal. Myslím, že už dáme svítí 67. Jsem se zkusil zamířit na ní, bohužel hnedka zasnu. No a dole zase svítila 85. Jsem si říkal, no to je S100 dost, S100... Sakra. Tak dokážu být dobře. Jsou 122 dostal ty 29, ale jsem si říkal, že ta 29 tam je hodně nebezpečná. Ta tam má OP pozice akci. Tak jsem tady na něj ještě kliknul, aby bylo prostě zatáhl, aby se mu mohl pomoct. No a poslal jsem to z 29. A s Rovartinou krásný soustřel. Já za 255 a dva tyčáky. No tady teda zničil tu sučko. Nevím, proč tam takhle vyjížděl nahoru. Vůbec jsem to nepochopil, kdyby se schoval zatím, tak to mohlo ještě chvilku přežít. No, já jsem pořád spodek, protože všichni jeli nahoru. Všech. Kolik? Všech 11 tanků je rozmístěno na AB 4-5. Na 4 čtverečkách je rozmístěno 10 tanků. To téma je asi kolem sebe celkem těsno, co? No, ale to není můj problém. Můj problém je teďka, že oni se blíží na bázi, my tam máme akorát nějaký malý terečka. No a 29 tam bude mít OP pozici. Ale tady jsem udělal AT2, jsem si říkal, to do ní zkusím poslat. Zatahoval jsem, AT2 naštěstí relativně cinkala. Tak jsem si řekl, že bych to tam mohl zkusit jít trefit. Dva na treku. Nedomířil jsem pořádně a úplně a... Představ jsem ji zničil. A té dvojka, můžeme se podívat. 21 000 bitev, 900 venko. KV80, jsem si říkal KV85 nebo 29. A mířil jsem na KV85. Opět jsem byl to lákavější cíl, bohužel jsem však pohnul, takže střela přeletěla. Oni naše grové pracovali, ten... jako to tady hodně. Dobře drtili, ale náš Kromvel předváděl nějakou akrobací. Sučka zničila tu, tak se tam hraje tu 85 a já jsem viděl 29, kde tam má teďka Houdon pozici, což je hodně šikovný pro ní. Ale se do mnou se neschová.
Ten Grill tam hodně jako, hodně pomáhal. Jako ti Grillové měli hodně velkou zásluhu na to, že jsme tady tu hru vyhráli. Jsem si říkal, tam zkusím ještě poslat poslední ránu a chci jenom za 125, že to šlo do pásu. Ten mezi tím Grill šel dopředu, nechápu proč. Nechápu proč ho takhle dopředu. Jsem teďka moc nepochopil, co udělal. Grill. 19 000 bitev, nechápal jsem moc, co dělá jako. Jako jsi si myslel, že tu 29 hitne? Jako já jsem fakt jsem nechápal, co teďka dělal, jako, co si myslel, jako dobře, tady mu dal ještě damage. No jo. Já jsem zkusil dát splashem něco, ale bohužel ta rána neletěla přesně tak, jak jsem si představoval, možná by to nepřeletilo, tak by jsem ho trefil. No, 29, raketa 2000. To tam mezi tím nebyla i toho Grilla. Teď už tam jenom jediný krok byl. A ten dostává. Já si říkám, tu 29 musím sundat jako. Když tu dáme 29, jak jsme to vyhráli, ta 29 to je ještě relativně schopná otočit. Na toho Churchilla se nemohl, to mě bylo vlastní. Tam už kádal ten druhý Grill. To byl naštěstí trošku inteligentnější a nejel dopředu. No, už 29 týčá Cromwella, takže už má 3 killy. Si říkám, na toho Churchilla, tyhle by bylo trošku lepšilo, tak na něj můžu, ale bohužel jsem na něj mimo. Ten Grill to vám teda jako hodně posílal. No, že to potom uvidíte v závěrečných tabulkách. No, tak jo. Já jsem si říkal, že zkusím trošku si popojet. A pak jsem si řekl, hele, ta 29 mě na ránu nemá, Grill mezi tím zničil toho Churchilla, což je o další dílo mý. Já jsem si říkal, ta 29 mě na ránu nemá. Teoreticky, že bych to mohl zkusit zvládnout. Tak pokud se nenabije hičko, pokud se nabije hičko, tak mě na ránu má. A pokud ne, tak jsem v pohodě, no. Zkoušel jsem tu jejich artinu. Teď, myslel jsem si, že bude někde tam, no. Říkal, to zkusím tam poslat. Skutečně tam byla. Víte, trošku vedle, než jsem očekával, ale... Rána letí, letí. A vypíná nepřátelskou N12. A já jsem si říkal, no... Tohle není dobrý. Tady jsem doufal, že se ta rána ještě trefá, že mu ještě někde o 100 APček mí, abych měl jistotu, že ho ještě tak dám. Že jsem jako věděl, že musím jít taky dopředu. Že on je schopný se vrátit, vystřídat to, co je na bázi. A najed k nám. Což jako je problém, tady jsem prostě musel jet. Jsem tady klikal tomu Grillovi, ať prostě... ať tam míří, kde zhruba bude, on tam byl. Jsem si říkal, hele, 57 HPček to dám. Tak mě naštěstí netrefil, tak jsem si říkal, dobrý, netrefil se. A on má celkem krátký reload. No, jsem si ho chtěl obět. Ten mě trefil na Goldenej, na Artinu, nechápu proč. Ale... Měl jsem trošku strach, abych si nedal splash. A... nezabil se. To se naštěstí nestalo. Ale viděli jste, 9 HPček mi zůstalo. Dám o těch 9 HPček nic, tak jsem to asi trošku podělal, ale naštěstí mi to vyšlo, takže jsem se ještě takhle zahrál na terečko, jsem dal si 29. No a vyhráli jsme bitvu, našemu týmu zůstávalo posledních 400 HPček, což je celkem zajímavý. Tak jo, no můžeme jít asi na druhý replay, tak jo, druhýho replay zatím. Čus. Tak jo, druhý replay, tahle bitva se odehrává 18.9., takže o den později od toho minulého, tentokrát mám škorpiona. Máme tady devítkový matchmaking. No, náš baťák má nový účet, nepřátelská 1390 kané, klasika. Ten nevím, no tam nevím, co si mám myslet. Možná to je taky nový účet, no. No jako,
Klasika, mi prostě máme fialovýho, má nový účet. Nepřátelský tým má skoro fialovýho. A ten nový účet nemá, ten je vážně tak dobrý, no, takže prostě... Tady no, trošku se koukám v Google Time Display, nechávám proč. Zase? Tak na co to dělá? No nic, no, takže... No. Za to já z 18.9. Tak jo. No, já jsem se na klasický TD post do B1 ke kostelíku, no a říkal jsem si, že zkusím je trošku něco postřelit, uvidím co tam bude, měl by tam být, čekal jsem, že tam budou ty metka, ty lajti, 1390 a 60 spotit, herdy, spotla na přátelskou 1390. Bylo to nedomířený, tak bylo to jenom spíš takový pokus, ani jsem moc nečekal, jestli to trefí. No, ale zklamalo mě to fakt, se to netrefilo. Tak jsem si říkal E25, to bych si rád vypnul, ale to je skoro mrtvá. Říkal, no ta 1390 tam je někde za kopcem, bude tak předvádí nějakou akrobaci. To je, co mám trefu na 3400, a naštěstí, neštěstí to schytal ten baťák. Ale to má vlastně hofu. 490, čili těch 565 byl krásný a damage. O 70 HPček víc jsem střelil, což bylo pěkný. Tady si pátě, co dělá náš baťák, prostě fialový, ale kempí tady u mě. Si říkal, no tu 1390, no teda toho baťáka bych rád trefil, bohužel ne. Tak jsem si tady říkal, že jsem mohl trefit tu A25 radši. No jo. No tam mezi tím zničil tu naši 1390, což je problém. No už ho scouta, tady další prostě jsem zkoušel to, nevím jestli to vůbec mělo cenu, jako zkoušel jsem to, ale opravdu jsem moc nečekal, jako že to asi padne ta rána. Takže jsem si říkal, hele, E25, tu už jsem si zničil. 1000 bitev, 300 venku a má 25. Vidíte 25, no, není zase tak, už to je celkem doba, co už odstranili z obchodu, ne? Když za tu dobu měl jenom písní pojďte, tak jsem to často nehrál, no. Jsem říkal, hele, střevo. Dobrý den, pane střevo. Bohužel jsem ho přestřelil. Přece jenom střevo, no, těžký trefit. Našla takovou dálku. No, ta šátrina se celkem činila. Já jsem si říkal, hele, co ten baťák, pojď sem. Bohužel jsem... Tohle jsem si říkal, že mohl se trefit, bohužel se to asi netrefilo. Perší dává. A mě jen vechcípnu vůbec. Vechcípnu možná ve městě. Jsem si říkal, no ty vole, už chci nějaký lejta trefit. Dal jsem se ho na automatiku a další endemic 506. A říkal jsem si, že už jsem sakrát natraceně blízko, že by to nemuselo dopadnout dobře. Tady je léve. Bohužel léve zajel. Ale zase vyjel. A já jsem to koupil od toho střela. Artina. No jako... Nelíbou se mi to. Jak se to vyvíjelo. Měl baťák nezdím najel na tu 1390 a zničil ho a stalo to skoro zlý HPčka. Já jsem říkal, co ten revy, ten tam je dobrý zatím, a tak jsem si chtěl počkat na ten levé, nebo na to střevo, až tam rozsvítěj. Bohužel naši se na svěcování moc neměli. Když ten peton tam teďka pokud dopředu jede, tady střevo ujíždí. Já jsem ho pomstit, ale peton byl rychlejší. No, bitva 5-6. Prohráváme už o 4000 HPček. Jsem říkal, no ty jo, to není dobrý. Máme byl tam máme, no. Ve městě máme poslední 3 tanky, škorpiona na bázi. Tak já uvědomu, co tam dělá, jako se někdo toho města vidět nemůže. Já jsem si říkal, hele, 150. To bych si rád trefil, to by mohlo být pěkný. Bohužel jsem ho nějaký milimetry tam chyběly. Fakt milimetry. No takže... To je desítku, no. Počkej, co jsem tu říkal, že tím jsem řídil říkal 150. Víte, tady není ani ve hře toho. Tam se si vymýšlím nějaký čísla, které tam ani nejsou.
Ani nevím, no. Ale jsem říkal, hele! Martinka, ty jsi dal stát, jo? Bohužel jsem trefil shooter. Škoda. No a karty stále zase svítí. Bohužel stojí za šutrem. Jsem si říkal, co v ní ty blbé. A Peton ho dal. Ten Peton jako to tady celkem likvidoval, už má 4 killy. Trefil jsem zemi. Jako... moc velkou úspěšnost třeba by jsem neměl, to. Ale moc velký damage zatím, já mám zatím akorát 3 hity a 15 damage. 600 spot. To jako není moc pěkný. Už jej koužil 800 spot. Ale i tak. Furt jako to není nic zvláštního na osmičkový terečko. No a škorpiona. To jsou nich 6 APček mám, no. Munice to taky nemá moc úplně. Koužil se s ním dal nějak pejtvat, to se říct nedá. Já to je, že snad něco nasvítím, přece já mám bio, tak bych jako něco nasvítit mohl. Podíváš na hranici města, tak... A tu 29 tam vzadu bohužel nevidím. A nevím, ho jsem tady nasvítil. A i trefil za 581, to pekne. To je největší demis tady té hře, co jsem dal. No, skoro o stovku víc damage, než je alfa, to je pěkný. 62 ještě spo. Jeso. Pozor, nechápal, co se tady stalo, jako jak jsem ho mohl cinklak. Mě tam prostě ty jo. V cyklu sedmičkový tank, který nemá žádný pancíř. S... kolik má pene? S pene 250 necelých, tak jako... no, nechápal jsem moc, jak jsem ho mohl cinklat. A moc mi to ani nelíbilo. Předtím je to 10-10. Nějak se nám to podařilo zásadním způsobem srovnat. No. Ten škorpion se moc nechápu, jako proč tam stojí takhle. Když začíná do toho A7, tak by udělal líp. Vlastně ti obě ty, co pojedou z města. Taká dobrý pochop. No, nevíš to pochopit, jako mačka je v pětku, ale nehejbe se. No jako... bylo se mi to, sice už mám 2000 damage, ale furt to není nic moc na škorpiona. Tak mám průměrný damage 2600. No, kažel jsem trošku couvat, no, říkal jsem si, že uvidím, jak to dopadne. No, teď máme 29 už na bázi. Tak dotahuju, dotahuju, střílím, 528, další nádherný na damage. Dva kritičáky, asi pásy. 40. Nedělali, no. Já jsem si říkal, že to už jednokrát nesmící, no, když tam je 44, která zničila naši Artinu. No, já si píšu do chatu, že... tady kde něco píšu do chatu, myslím. Proto se... jo, asi nic jsem ho odcinknu, ale... v skutečnosti, když teďka koukám na ten replay, jak jsem ho odcinknu, tak jsem ani netrefil. Takže proto. No, no. Myslím, že jsem ho odcinknu, když jsem to hrál, no. Teďka, když na to koukám zpětně, říkám z toho replay, jak vidím, že jsem ho odcinknu, že jsem ho ani netrefil. Tady ISO 501, ne, tak já už jsem ho konec synknul. Já mám vlastně zjistit to pískání, oni tady píše na Messengeru, vyřídím to až dotočím replay. Teď to fakt, teď se mi do toho fakt nechce. No, ISO, to je desítka tam je. Tady přede mnou je Black Prince, který je schopný mě ustřídat. Konec si na věhíčka, co mám zavřetí. Říkal 461, bohužel zrovna jsem dal pod damage. No a Black Prince střílí. A prostě za dvě rány mi zmizelo dalších 300 APček.
těch bývajících 400 už by nebyl pro něj problém. Ještě by tak 2-3 rány, no a už by... To jako... Nevypadlo moc dobře, jo. Já si říkám, tu 44 už teďka fakt nesmím minout. Už, tam zase před ním něco bylo, nějaká neviditelná textura. No. 3400, druhý kill, no. Vyžrala. Tak, tam už bývá jenom 9-ková a 7-ková hevina. O, dva nahitovaný, fakt jsem nechápal, co ten náš škorpion dělal celou dobu. Jako zdi po červený čáře, to je nějaký nový styl hraní. Asi jo, to tak vypadá. No. Jsem si říkal, jeso, pojď, tebe zničím. Tady jsem si říkal, ty kráso, golden měcinko, jeso, já jsem mu dal munici. Yes, 47 000 bitev, 1000 venko, 39% win rate, no. Jen jsem asi trošku uvědomoval, co se stalo, no. Já mám už 4000 damage, na 3-6, no. Já ten to bohužel nedal, no. Říkám, chci dát čestku, bohužel jsem to nepovedl, tak jsem si říkal, ta desítku nesmím ho minout. Takže si to nepovedlo. Takže, 3 killy z mé strany. 4000 damage. 1000 assist, no 930, no. No, jako... Vám tím podání mapa rybářský přístav, devítkový matchmakingu. No, se škorpionem. To tak Němcinko to ISO, to se měl fakt štěstí, jo. APCR ke mně cinkne. No spíš o ně neom tracknu, ale no, to jde stejno. No nic, tak jo, můžeme jít asi na třetí replay, tak čiu třetího replay zatím. Čus. Tak jo, třetí replay. Máme tady mapu Útesy. Tahle bitva se odehrává teďka 24. září, 9 hodin večer. No, jsem na topu. Což mě potěšilo. A tohle to, když jsem tady replay posílal Zekirovi, tak to nazval RNG bitva. A vy hned to uvidíte proč. A já s tím musím souhlasit s tím názvem, to opravdu vystihl. No. Tak máme baťáka, 9000 bitev, 2300 venko, to už by mohlo jako být legitimní. No, jako. Říkal jsem si, že tady v té bitvě musím fakt nastřílet, jinak to bude ostuda. Když bych tady v té bitvě nenastřílel. Teď jsem měl škorpiona v šestkách, no tak šestky sedmičky, no. Naproti je tam taky škorpion na topu. Ale horší hráč než jsem já. O dost horší hráč než jsem já. Já jsem si najel sem do klasického keře. Tam se většinou stojí s terečkama. No říkal jsem si, že zkusím něco nasvítit. Bino zaplý, maskovačka zapla. Takže bych měl, mohl přece jenom něco nasvítit. Tak, spadl tam strom. Svítí nepřátelská soustavka, bohužel po mě je za rohem. A říkal jsem si, že dnes tam spadl, tak chvilku se možná něco spotne. Že by to přejel, tak se to rozsvítí. Tak tam bude furt stát, ale nechtěl jsem tam posílat blinda, že by to určitě netrefil při svým štěstí. By stálo metr vedle a mě by ta střela vyzala. Tak jsem si počkal, vyplatil se to 85. 511. Zase na treku. Tak jsem si říkal, pojď dobíjej to dělo, já ho chci zničit. Bohužel jsem to nestihl. Zničilo ho to IKVčko, co tady stojí vedle mě. No to je jedno. 511. A nepřátelská 580. Tady dole. Že má ten typ 40 000 bitev 800 venko? What? Co to je? Nevím. No, bitva už je 2-0. Zničili to druhý a to byla ta zůstovka, co tam dá. No. Tady jsem si říkal, no tam 580 MK, to by tam mohla být vidět, co? Je tam vidět. Jedna munice.
Takže 527. Jo, vždycky, kdyby jsem nedal tu munici, tak bych byla šance, že by se ho vypnul na ránu. Svítí ISO, Tiger P. Jak je tam ta 85 vůbec? No asi si zbytek 14 venko, to musí být smutný, že dostal takhle munici. No, Tiger 489. To je zase trošku pod damage, po HPčko. Co si říkal, stůj ty blbé. Kurde, se nezastavil. To si říkal, hele, tam je Arlo. No jo. Tohle jsem zdi dostal od 85, co je tamhle. Tak jsem se vypnul. 300 HPček další, damage. Druhý kill. Jsem si říkal, hele, co ten Tiger? Druhá munice za 631. Tiger. Zkrátka se ho najdeme, 15 000 bitev, 620 VN-ko. Druhý ammo, proto jsem tady tu bitvu i se Zekirem nazvali oba dva RNG bitva. To je tenhle ten důvod, dvakrát munici pětný bitvě, kolikrát, když se vám to podaří. Nedomířený. A trefa, takže další důvod. Takže už máme skoro 3000 damage. T43, bohužel mě chyběla deprese, takže jsem to nezmím koupil od toho škorpiona. Ale dal jsem si damage do té 43. Bohužel pod damage, 415 jenom. Tak jsem si říkal, hele, co tak tady máme dalšího? Ještě mi aspoň něco si chci zabít. No tak, sustovečka. To jsem nechápal, co se stalo. Cinknul čestkový T-čko papírový. Nechápal jsem. Další důvod, proč jsem to nazval, proč to taky nazval RNG bitva. 480, no. Říká, že musím zkusit zničit už, takže jsem si zaměřoval tady na to VKDčko. Teď se museli jsme se zbavit děla. Tady to už je můj čtvrtý kill. 3400, pokud se nepletu, bude můj pátý. Ano. A už bývá jenom ten její škorpion. Tady. Chtěl jsem šestku, tak proto jsem tady do Boudolka tak tlačil. A mě to nevyžral. A to se mi povedlo. Možná to byla trošku sliňárna vůči tomu Boudolkovi, ale já chtěl šestku. A šestku jsem dostal. Mám... 47 damage. 400 assist. Na konci jeden tank spotlight. My jsme to byla ta 85 na tom začátku a když se byla má ty roli, tak... Dodělávka, takže jeden pod damage, druhý pod damage. Munice se nedají počítat, dodělávka, na damage, no. Zajímavý. No ale ty dvě munice byly pěkný. Tiger P a 85. No no, RNG bitva, no. Když vám RNG přeje, dopadá to takhle. To ISO, jak jsem tam trefil, za jízdy prostě, nedomířený. A pak to dvakrát munice, no. Do Tigra 1120 HPček, jenom do Tigra. Prostě, protože jsem ho dvakrát trefil. No, no, tak jo, čili to bylo třetí replay, tak jo, takže můžeme jít na čtvrtý replay, tak jo, čili u čtvrtýho replay zatím. Čus. Tak jo, čtvrtý replay, tahle by to se odehrává 5. října o půl 11. večer, jsem včetně se Zekrem, Zekrem má Jepantra, já 34, máme tady ohnivý výběžek, jelikož chatu má na starosti Zekir, tak máme střetnutí, já to mám vyplý. No, jinak máme tady 9. bitvu, ale bitky jsou teda jenom 3, tak jo, no. A řekl jsem si, že pojedu na střed a řekl, že pojede doleva k tomu dvojkovému našemu spawnu a zkusím ho trošku postřelovat a já, že mu budu trošku spíčit ten střed. Tak jo. No, já co se týče HPček, tak taky celkem vrovnaný, přátelský tým má o 10 HPček víc, což není moc. To je jedna rána hýčkem. Já si všiml, že jsem sám, když jsem se mnou jde akorát Tiger, tak ten zvakal na pomoc. A chtěl jsem si přijet co já by nemohli střílet z kopce, jsem si přijel, jsem tady takhle přes tu dunu, no dunu nebo nějaký takový ten vál nebo co to tu je, prostě tady ten kus hlíny.
No. Artina už je vystřelená. Já jsem se hodně nahlásil za Kerovi, že Artina už je vystřelená, že teďka je chvilku klid. No. Ta desítka, baťák, je dvojka. Tak si říkal, no. Baťák je dvojku, to bych jako rád docela sundal. A jako nechtěl jsem tam vyjíždět, že na straně jsem měl tu té desítku, když teda jako... Ach, na tisíce, no. Jsem si říkal jako, že... Nechtěl jsem tam moc vyjíždět, já jsem si říkal, že bych to mohl dostat, to se mi nechtěl, tak... Ale byl jsem si moc jistý, co dělá teďka. Já jsem čekal na to, že já budu spítit, že to jsem pošel tárty a říkal jsem si, tamhle vzadu je baťák. Toho bych si docela i rád sejmu. Přece jenom je to scout na tom, ten volič by jsme zabili, což se mi povedlo právě. Sice jenom za 23, ale je to první kill ze hry. Tady hodně tam něčeho je z nulku, ale... No, ani za stolik, no. První kill ze hry jsem si dal já, sice jenom za 23, ale i to se počítá. No, já jsem si říkal, hele, dáma je 75. Takže další vypnutý tank, další scout. Já jsem si říkal, no tam je TDPčko, já se tam vypnu za kir. No, že já jsem si tady furt bál toho baťáka, furt tady jako, tady tak jezdí, jo. Na kopec jsem neviděl. Říkal jsem si, hele, to je desítka. Tam čumíš. Bohužel jsem to poslal do země. Sice pravda, bylo to nedomířený, ale i tak nechtěl. Jako mohlo to teoreticky trefit ta rána. Já jsem říkal, no pojď, vidět ještě trošku nahoru. Artina. Jsem vědně říkal, že Artina je vystřelená, že se musí. Který je tady vedle mě. Tam jsem si říkal, hele, sučko. Pojď, bude damage, bude damage, bude damage. A tím ještě nemám skoro žádný damage, je 2 kg, ale damage nulovej. Za 382, bohužel pod damage, ale za kill vypnu. Byl dobrý vysavač, ty jo. A načnu, za kill vypne. Je třeba v tomto slučko. Ok, v tisíce by to se dá pochopit, že tam takhle stál. A tady už říkám, za kill někdy tady v tom okamžiku, že zapojí nějaká vystřela, ale že my jsme si teoreticky mohli dát bijáky, když si dáme bacha a přežijeme. Takže jsme si teoreticky mohli dát bijáky. Já jsem si říkal, no co ten baťák tady? To aby jsem jako už rád sundal, teoreticky jsem mohl i rolnout. Už ne, jsem dal zeky, takže taky už má 3 kg, já 2, říkal jsem mu, no. Mohli by být bijáci, on tam prčících řidiče, že za Sartina, zatím je jediný věc, jsem dostal bohu od Artiny. Řidiči mám v řetí, no tak jsem si říkal, hele, pojď sem ty. Šmejde. Bez domíření, ve stanu a i tak jsem ho vypnul. Takže teďka už máme si zakryt bijáky, teď ještě jenom, aby jsme oba dva přežili. No. Říkal jsem si, no. Na chvilku si opravím řidiče a můžu střílet na kopec, taky jsem si dal čtvrtý kill. Nebo už opravil konečně toho řidiče, že tam se začal chovat trošku normálně už. Říkal, no, i kávečka dole, dobře. Říkám za kilo, že jestli se bude trošku snažit, že si může dát i válečníka. Je šestka, Black Prince. A já vidím free damage. Je šestku. Jsem si říkal, no pojď. 396, pod damage. Ale i tak, je to hit, takže to se počítá. Co říká Black Prince, no, kdo tam stojí, ten už je na ránu. Ale tady je šestka, říká free damage. 354, další pod damage. No, ale 14 damage už mám. Black Prince nahoře je mrtvej. Přesně tak. A tady říkám, no, mám 700 HPček. Na tu 95 nejedu, protože ten mě rolne a jsem mrtvý a zkazují nám bijáky. Tady se říkal, za kterou si počká, že by ho mohl zabít. A má asi válečníka, bohužel už se mu to nepovedlo. No, kdyby si počkal, mohl si ho zabít a dát si válečníka. No to je jedno. Tady jsme měli bijáky. Já mám 5 damage nasvíceno,
15 nastříleno, taky mám myslím hodně víc, ale no co máme bijáky, což je taky důvod, proč jsem tady ten replay sem dal, jak by ho jsem pravděpodobně nedával, kdyby se nám nepodařili ty bratři ve zbrani, no nic, tak či můžeme jít asi na pátý replay, tak jo, čuju pátý replay zatím, čus. Tak jo, pátý replay, tahle bitva se zase odehrává toho 5.10. akorát že je 23.30, takže po hodinu později po té, co jsme si dali ty bijáky, tenokrát už jsem sám, řeky už šel spát, takže tady to je myslím poslední bitva, co já jsem si dal, no. Máme tady teda mapu rybářský přístav, vidíte, je to standardní, protože říkáme tam krutý, já jsem si říkal, že tady večka se píše. Je fakt, ty tak jako to zjistíš, že na matchmaking. Dobrý, že já za prvního zabijeme toho Chryslera. 4000 bitev, více než 6 venko. Jsem tady si ho jako, že souhlasím, že se na něj chci zaměřit, protože Chrysler v 6 i matchmakingu. To je hrozně opa. Jsem si tady takhle jel. No. Kam vzadu svítí. A kde jde? Chrysler už svítí, já jsem si říkal, no dobrý, tak teďka se budeme zaměřovat na Chrysler. No nebo jestli vyjede do města. Tak se přeměřuju. Jakáčko zelený bohužel nevidím, je za barákem, tak jsem si říkal, no co ten Chrysler tady. Jako, kdyby se tady vyjel, tak bych ho mohl teoreticky dát. Večku už vystřelil. Si říkal, no, kde pak tam stojíš, kámo? Můžu dostat někde mimo, no, tady mekáčka stojí za barákem. No, nastřím si, nebojte se, nastřím si, jinak by tady ten, replay tady nebyl takhle zveřejněný. Si říkal, co ten Chrysler, hele, je dvojka, je vidět. Nevím, že já jsem to tam už měl poslat, no, to je jedno. Tak jsem v jistotu, ale často hraju na jistotu s Tvartinu. Prostě pokud nemám jistotu, že se na telefon tak nestřílím. Tak jsem si říkal, hele, Chrysler. Je to mířeně, že mi splašil za 125, ale na treku. Jsem si říkal, no pojď, sfarmíme si trošku Chryslera. Jsem si říkal, ne, necouvej, stůj tam. Jsem si říkal, no kdyby ho trefil na ten motor, tak by to mohlo být hodně dobrý. Když to naše ISO nechápu, co dělalo. Za 122 do toho spodku, no přes kolečko. Mezitím ta naše Artina, co chtěla, aby jsme ho zabili, no něj nestřílí. Je někdo na něj střílí, jsem zatím já. A dělám mu damage. Jsem si říkal, no, takže už není dělal bot tanku, jak by... A měl 310, to už bylo celkem pěkný. A říkám, někdo do něj dává damage, jsem já. A kdo Artina jak psal, ať do něj střílíme, no tak nic. Přitom bych čekal, že do něj bude střílet nejvíc, ale zase všim, že tady to hoří, no tak. Že tady zaměřila na to ACčko, jsem si říkal, no je to papírák, který mohl být celkem pěkný. A ne, možná jsem to tam měl poslat, nevím. On říkal Challenger, no. Nebo 29, 29 je halda, no tak tam musí jít jako první. To bylo 58, 3 kritičáky, neberte to. Damage jako damage, každý damage se hodí. To co si říká, co vypnu toho Jaxla? Můžu Jaxlu zastavu? Já jsem si říkal, že tady svítí ten Challenger, no tak aspoň třeba toho nikoho. Ten však Challenger ujíždí. A i tak jsem to aspoň chtěl poslat. No, 190 s prošem. Říkal, no 29, Chrysler mezi tím propušoval město. Hrozně on v tom městě byl ten Chrysler. Já jsem věděl, že tady to začíná taky celkem hořet, no. Jako, nelíbilo se mi to, jak se vyvíjí ta bitva, je to 2-6. Já jsem se bohužel do toho
A Cčka pořádně netrefil. To je vlastně devítka cinkla je to jsem si říkal, ta je to tady ještě může chvilku podržet. Ten škorpion stál, že hraje za 3 goldy. A děpavně tam vozí full goldy bych řekl. Tady bohužel. No, bohužel zbytečná rána. No jo. Vím, že město je mrtvý. A už to zaslo. Já nabijím. No, škorpion nadává, že zastřílí ty goldy, jako by tomu pěkně naštvaný, já se ani nedivím. No, už já jsem se řekl, že budu střílet aspoň po tom, co svítí, než umřu. Prvnou ti říkám, jsem přestával věřit v to, že to vyhrajeme. Tu bitvu. Já jsem si říkal, no pojďte hezky, jste u sebe, to by mohlo být. Já nevím, že střela přeletěla. Takže jsem dal devíč jenom tomu je panterovi. Místo tady by se trefila, tak to bylo být krásný. Jsi říkal ACčko, že bych si vypnul. A ne, tady stojí ten J-Panther. Přece jenom to ACčko se hejbe. J-Panther skoro ne. Na střechu. A to vidět, jak tím dělám ten průstřel. Bej to dřív, tak mohl být udělat na mrtvé. Bej to dřív, tak už byla spousta tam mrtva. No, dostanu 49. No, 16 hrbič už mám, co jsou dohlední staty. To se hodí. To až ten den, protože to se mi moc nedařilo, takže to se mi hodilo každý bod navíc. Stejně potom celkový vajen 8 klesl asi o 3, no. Co si říká ta 5,8, celá kamě vlastně tam bude píkovat, no tak to je něco cinko, hodilo netrefilo. Co si říká, pojďte střílejte do něj, zničte ho, dokud to má ten stan, jís. Když jsem si říkal, no tady někdo bude ta druhá, což tady píkne taky. Mohl by. To ten rozum včetně, no tak, to je stejného klanu. Jak se vám tam skrovně? No podobně, takže mám 18 000 bitev druhé, že starovat se tam venko, skoro stejný. Já šel to vlastně činí, já jsem si říkal, no, ale čo, Angel ještě jsem nevystřelil. Tak jsem si říkal, no kdyby to se povedlo, aby ho i vypnul. Bože, ostřela, spadla. No, hele, tě ještě o těch pár metrů dál. Co pár metrů, to bude tak 2-3 metry. Říkal, no ta 580 je mrtvá. Oni tam chudák je sám. A já jsem říkal, hele, bachťa, to je toho škorpiona, to mě bylo jasný. No jo, vím, že je to 9-11. Proti mě je debaťák. Jediný, co ho tady brání, je ta Artina, která už chcípa. No jo, tamhle stojí Challenger, jak jsem si říkal, zkusím ještě pomoct aspoň tomu oni. Posledním výstřelem pravděpodobně, který si dám. Oni mrtví. Já jsem si říkal, no kde je ten Challenger, ta E25 je to mohla trošku spotnout, tady na mě klikal, nechal ho proč jako. Já nevím, možná jsem tam mohl mířit, to je fakt, ale. Za 319. No to jsem nějak podstřel nějakým zádným způsobem, ok. Jsem si říkal, no, baťák už do mě střílí. No ale z mý strany teda 2200 damage, 300 díky stanu. Celkem málo, ale to je jedno. Realizovat ten teda naštěstí nepřežil, to by byla hodně velká smůla, bych si od něj sparmil tyhle 600 damage a přežil to. No, ale 25, no. Nemá šanci už, sám. No a jestli pojďte, co udělá, no zkusí zámová blbec. No nic, no, takže to dá 9.15, tam by to skončilo, no nic, tak jo, či můžeme jít asi na další replay, tak či u dalšího replay zatím. Čus. Tak jo, 7. replay. Tahle bitva se odehrává 8. října, těsně před 7. Jeho před 7. hodinou večer, 18.50. Jsem zase v čatě se Zekrem, já mám 34, Zeky Defendera. Máme tady, jsme krásně na topu. No. Máme teda tady mapu Stepy.
standardní bitvu, když se tohle tím hostuje Zekir, takže si využila toho dělo standardní bitvu, ale OK. No, a říkal jsem si, že až na ty dvě artiny by to tady mohlo dopadnout v pohodě. A tady ten replay byl o tom, jak jsme se Zekirem krásně spolupracovali. To jsem tu, že jsem toho, že jsem nenatáčel, protože by to jsem klidně dal ten ústřed, jak to, jak jsme spolupracovali, natáčel bych replay. No, to je jedno. Teď jsem se jenom testoval elevaci. A nebyl si, že mě přešel, je to 34 zase nerfly, teďka podal novou updateu. Chci se to jenom testovat, zjistil jsem, že to je stejný, ale... No, ne. No. Přátelská inkrava už je dole, ten lepší. 21, no. Taky bude za chvilku dát, tady jsem říkal za krvi. Hele, ne, že se budeš přejíždět, dostaneš a budeš mě tady zase půl hodiny brečet, jasný? Zůstaneš tady. A nejezdí tam. Aspoň ne teďka za začátku. Nebo tě zase nastolej. A tentokrát mě naštěstí už poslechu, už jsem asi poučil ze kina. Začíná mě trošku poslouchat. Já jsem si říkal, no pojď na hodam. Já jsem říkal ze kina, hele, KV3. Boom. 354, bohužel pod nevíč a tady říká, vole, tady je Emil. No, tak mě říkala, ať zkusím jít na toho Emila, že on se postará o tu KV3. Tak si čekám na Emila, ale říkám, že Emil je na ránu, a ty na trefila, tak jsem si popojil zpátky za Zekirem. Jaký zase na svou KV3 a já KV3 vypínám. Teďka říkám, léve, léve tlačí vrak KV3. Tak jsem mu říkal, že já ho zkusím tady takhle dát z vrchu. A... No, že tam se viděl VKčko, že bohužel jsem ho netrefil, no. Jsem si říkal, že jsem měl možná střílet po tom lévovi. Říkám se Kirovi, hele, na vléve. A krásně jak damage se mu dá. A říká se Kirovi, dodělej si léve, přesně tak to. A říkám, hele, já si beru M6, ty to zkus obět, jo? Nikdy se raduje, že on M6 mi probíjí, že nemá šanci a já dávám 421 na damage a zabijí M6 a říkám se Kirovi, hele, Beka, zkus ho vytlačit, aby vyjel ze zadu, já jsem myslel, že vyjde ze zadu, že už byl tady. Tak jsem si říkal, hele, já si tu Beku beru, jo, nech něj. Bohužel jsem ho minul, takže já chápu, jak jsem ho mohl odstřelit, no. A říkal jsem si, a už mám 13, kolik máš to, ale v tuhletu chvíli nějaký 2000, pokud se nepletu, a říkal jsem si, hele, KV3. Zekir jede za mnou, jak jsem mu říkal, pojď KV3, bohužel jsem ho cinknu. Když ještě koukám, nedojel. Jsem si říkal, no. Tady to byla fakt spolubrat, tady byste slyšeli na tom TS-ku, tyjo. Tady se mi fakt líbilo, tak jsem si říkal, ale taky jedem si pro tu orku. On jsem se tím za jízdy 85, no. Do jaký už skrap, bohužel mít nebudeme. A palají tak. Tady to jsme mrtě přejeli. 13-1 během 4 minut necelých a je 3 minut bitvy, je to 14-1 prostě. Tady to jsme mrtě přejeli. No a měli jsme výhodu, my se ze kterým jsme spolupracovali, přesně to, co se od nás čeká. Já jsem si upnul krásné worku. Bohužel bějáky už si tam nedáme, no ale i tak. No a tady toto říkám, to byste slyšeli na tom TS-ku, jak jsme spolupracovali, to byla nádhera. Přesně to, co se od nás čekalo prostě. Byli jsme oba dva na topu v četě. Spolupracovali jsme, krásně jsme si to tady povodili, s podporou týmu. Na to byla nádhera, to kdybyste u toho byli, tyjo. Já jsem se nad tím musel potom rozplývat, po ty ještě další 3 bitvy jsem se nad tím rozplýval. Nenastřílel jsem si sice moc, uznávám necelých 16 damage, 300 na svíce, no ale... Ta spolupráce, to jak jsme to tady krásně přejeli během... Necelých 4 minut bitvy jsme to vyhráli, 15-2. To byl důvod, proč jsem tady ten replay dal. Tak jo. No, ale tenhle ten den se mi celkem dost dařilo. Protože máme, že tady z toho mám připravený další 3 replay, tak jo. Čili můžeme jít na replay číslo 8, pokud se nepletu v celkovým, a druhý replay z tohohle dne, tak jo. Čili můžeme jít na to. Tak jo,
další replay, druhý z toho dne, čili to znamená, že zase máme 8.10. Tentokrát jsem sám, protože taky jsem třeba mezi tím najíst, tady ta bitva se odehrává 19.18, čili zhruba po nějakou necelou půl hodinku od té minulý, od toho minulého replay, kdy jsem ukázal tu krásnou spolupráci v chatě. Tak jo, máme tady devítkový matchmaking. A tohle by to je bitva. O tom, jak jsem si celkem tu hru povodil. Se sedmičkou Artinou v devítkový bitvě. No, však to uvidíte. Tady to jsem říkal Zekirovi, že on si replay s Artinama přetáčí ty moje videa, tak si replay s Artinama přetáčí, tak tady to jsem mu říkal, ať si nepřetáčí. Ať prostě se na to podívá, protože tady to je fakt... A to bylo fakt ukázka to, jak jsem si to povodil. Myslím, že tady jsem si dal aktuální nejnovější top damage tady s tou Artinou tady v té bitvě. No, však to všechno uvidíte. Já jsem si říkal, to vážně, ty hry jako stojí. No, stál jsem se, zamířil jsem si. Říkal jsem si ty TDčka, nechápu, proč jsem se zamířil už někde na ty heviny. Taky byl se mnou na telesku, takže jak to poslouchal, jak jsem si tady ty jo. Ale byla bitva hodně o nervech. Taky tomu může dosvědčit, že ten tady jsem na telesku byl, že jedl, myslím, že měl nějaký vajíčka na tvrdo. Takže proto nebyl jsem od teďka v četě. Já jsem si řekl, že si odjedu trojnásobek na Artině. Byly trojnásobky, takže... No. Jsem si říkal, ta 54, když tady stojí ty hlavně, jak jsem si říkal, ty fuck, tady ten tygr takhle stojí, to je afoko, nebo co? No, měl jsem dobyto. Doměřeno, tak jsem to samozřejmě využil, že jo? Za 305. 316 díky stanu. Já bych chtěl upozornit na naše FCMko ve statu. Sledujte na minimapě, co bude dělat, jo? Aktuálně stojí na G4. Jsem říkal takové, že to musí být bot. I ostatní v týmu to psali, že to je bot, ale taky říkal, že to bot být nemůže, takže Zekir sleduj, co bude dělat, jo, to je FCMko. Říkám, to ani stojí s tím škorpionem na G7. G7, G4 teda. Já tak sleduju, jo, co bude dělat, a... Plně to byl bot, všichni v týmu psali, že to je bot, no. Bohužel, my jsme ho dostali zrovna do týmu. Ale... To aktuálně ještě netuším, když si už začínám pomaličku všímat. Teď si říkal, hele, bude IKVčku zápal za 800 jako tenkrát? Mohl by být, co? Teď si říkal, hele, UDES, že zkusil toho UDESa trefit, když on je na ránu. Takže jsem zase přemířil mimo, tak na ty TDčka a říkal jsem si, hele, co to IKVčko? No, když se ještě vrátím trošku k tomu úvodu, tak tady to by se mělo jmenovat asi, no mohlo by se jmenovat, jak správně hrát s Artinou, co dělat s Artinou. Bohužel jsem toho trošku, no, toho nedostřelil, takže to bylo za 300 necelý, toho IKVčka. Jsem říkal, hele, co ten lébe, tyjo, tak tam stojí, tyjo. To je škoda toho nevyužít. Tak jsem nabíjel, já jsem naměřeno. Tak proč to nevyužít, že jo? Střelil jsem. Za 185. Neskrytý, že jako to bylo nějak málo. Já jsem si říkal, 54 na treku, už ne. Náš koncept střílí hečka. Si říkal, no, je sojpnout nebo toho? No, nevěděl jsem, ale jsem si říkal, hele, co ta 54, ten je hodně nebezpečný. Já jsem si říkal, no, zůstal tam stát, bohužel, v tom okamžiku se zrovna pohnul, až bylo za 216 plšem. Nepřátelská 3400 utopila, ukáž, 3400, kde je? 59 000 zbytek, 1400 vojenko, OK. Já jsem si říkal, hele, co ta 25, dám ho? Mohl bych, co? Kdyby tam ten centurion hod svítil? Takže jsem si říkal, no buďte krásně u sebe. Bohužel třeba letěla moc dozadu, takže jsem dal splše jenom tomu, jenom tý 25. No, že? Tady ty heaviny furt žijou. Tak jsem si říkal, že to ISO zkusím vypnout a uvidím, jak to dopadne. Jako věděl jsem si, že teďka už ho vypnu, že tady jsem si všiml, hele, léve, no tak to je problém. Léve v Howdownu je celkem dobrý.
a střela ještě minula. Pak jsem si, říkal, že se možná mohl vypnout fakt toho ISO, kdybych to věděl, že toho leva netrefím. No, mám 14 damage už, 13 díky stanu. Ty už mám zelený staty, 5-2-7-6. A já se, pojďte se třeba, kde je teďka to FCM-ko. Je 4. A nic nedělá. Já jsem si říkal, no ty vole, tam léve tady. Škorpion ho snad udrží spotnutýho. To se taky stalo za 276. Ten léve ze mě potom musel být hodně smutný, když si pláte potom, až budu spouštět screeny, tak zjistíte proč. Já jsem si říkal, hele, IKVčko s 30 hápkama nebo 25, já jsem si říkal, no co to IKVčko, ty jo. Tak jsem si říkal, že by ho teoreticky mohl splashnout, co? 25 mrtvá? Tak jsem si říkal, no, splashnu tě, ty šmejde. Takže si s něj to se mám dělat s Artinou, tak pojď. Tak jsem si říkal, no, že to zkusím takhle, by ho mohl teoreticky dát těch 30 hápek. Trefil jsem kámen, ale to vůbec nevadilo. I kávečko je mrtvý. A to byl účel. Lidi začínají říkat, co to FCM mám dělat, stejně mu to nepomůže. No stejně jim to nepomůže, teď jsem říkal, hej, ručko, to bych taky mohl teoreticky vypnout. A on zase, a on tam nebyl vůbec jistý, tam byl ten kopec, no. Už má modrý staty z týho hry. No, jeden kill, to je kávečko, splashnutý. Přesně jako jsem má hrát s Artyom, prostě když máte něco na splash, nebo prostě něco fakt už na ránu, takhle pod 100 HP, tak prostě to dám poslat. Přece jenom je to zničený dělo a to se počítá. Ať jsem kosy projíždí po mapě. Si říkal, bych možná zkusil ty Artiny, bohužel ne. No jsem si, abych ty Artiny zkusil, že Artiny tam pravděpodobně nebyly. A byl jsem ještě nevěděl tady v tom okamžiku. Si říkal, no to RUčko, tyjo. Já taky pěkný splash, tyjo, tak. Bych tam mohl mít. Jsem jako dalo najevo, že jako jsem tam zamířený a připravený. Jsem si říkal, no zůstaň tam stát, bohužel. Bohužel, takže jenom 57 splashem. No. 2 je 9, 10, vyhrál jsem si 2000 HPček, ale to nic neznamená. 3400 štěstí výplatu RUčko. A znamená štěstí jako splash. Takže jsem nechápal, co ten Panther jako si myslel, že ho jako vypne. Chápal jsem proč. Já jako jsem si tady takhle přeměřil jako že... To je v cenko. No jo, že on se zase začíná vracet. Spát. Když tam bylo teda na tu bázi. Jejich, tak se vrací, zpátky. Pak se nechápal, co to v cenko dělal. Ty, naša dňa píše, že se zabije. Já jsem s tím duchu souhlasil. Duchu samozřejmě znamená u mě na plnou hubu. Já jsem si říkal, co tam lébe. Jestli je u báze. A jsem jako potvrdil, že jsem ho reportnul, to už jsem mu report dávno dal. Asi tak 2 minuty zpátky už. To moje FCM-ku. Na aktivitu bot jsem mu myslím dal, jo, na aktivitu bot jsem mu dal report. Tady to nemá žádný účinek ty reporty. Jsou to jedno, abyste si mysleli, že jste něco udělali, ale ve skutečnosti jste nic neudělali. Já jsem si říkal, no, co to je, co? Kopul Joe 2 Artiny, ta bitva ještě vůbec není vyhraná. Ještě vůbec není vyhraná. Škorpion jde. Škorpion má full HPčka. No jo, já vím, něco se mi stane. Můžete si schválně typnout, co se stane. Pozastavte si teďka to video a typněte si, co se stane. Já jsem si říkal, hele, levé, toho bych mohl zkusit. Teoreticky bych ho i mohl vypnout. Tak jsem tam zkusil poslat. Rána minula a nakonec jsem ho stejně ani netrefil. Potom podle výsledku. Jsem ten splošně dal, že někam poubil prostě. Možná jsem mu dal stát, nevím. Tady je toho škorpiona. Tohle okamžiku už svítí.
jsem říkal, dobrý. 78 do Jesa. Je jsem tý, já to mám jako stan. Přiznaný. No, začátecká artina, 53, vypadá škorpiona za fu. To si říkal, no to i tohle, jo, to musím zničit. 34 stovka je na ránu. Tohle bitva ještě furt není vyhraná. A od nás už je akorát žuje ten bot a 34 stovka. 34 stovka je mrtvá. Jsem si říkal, sakra. Tak to, tak jsem tam ze zoufalství ještě poslal. Rána přestřelí, pochopitelně. Když potřebujete, aby se to trefilo, tak přestřelí. A já jsem nechápal to letěmko, za něho z toho chutí zjel, tak v tom okamžiku prostě. Kdyby tam najel, tak s tou 34 stovkou toho léva zničili. Já jsem z toho chutí, teďka si prostě zamířil trošku do zadí, teďka trefit to CM-ko. Snad to je bota, že by mě nic neudělal. Jsem si říkal, no. Hele, aspoň že svítí, aspoň že svítí. Jsem si říkal, no, pojď. To, ne, po mně, že to je nedomířený. I tak se to krásně trefilo za 293 a 3 krytyčáky. No. Takže Lava už je teďka aktuálně na ránu, Bečet píše, že bude spotovat. Levovi už jsem dal 750 damage. Už mám fialový statisty a ty hry, 1700 star. Což se taky do toho počítá, takže už mám možná i super unikum, možná. Ty bitvy. Celko, začínají se HPček a nechápu, co dělá. Jako jsem si popojížděl, že prostě... Že jo, že... Ale jsem byl trošku blíž, aby ty rány nalítaly tak daleko, jak jsem si popojížděl. Baťák jde spotoval, že na naše Celko to... V podstatě už jsme naživu jenom dva z našeho týmu. Chcemko to jenom, protože má hodně HPček. A říkal jsem si, no, tady prý jsou někde artyně, tak ukaž. No, jsem si říkal... Ty jo. Jsem mi říkal, Baťák, jestli jsem připravený, tak jsem říkal, jako, že jsem připravený, že tam mířím. No, jako, tady jsme fakt spolupracovali akorát s tím Baťákem, to... Jinak, ten, to FCM, to byl totální idiot. Byl bot. Tak jsem si říkal, hele, léva. No ty krásu. A jsem si říkal, ne, pojď nahoru, blbé. Jsem si říkal, teď nebo nikdy. Naštěstí to vyšlo za 50, je, bohužel tu naši artinu jsem nezachránil. Bohužel, vteřinka. Vteřinka. Teďka mám krásný damage. 2-2-2. To říkám i za Kyhovi na TSku. Mě tím Zekil už dojedl. Tak jsem si říkal. Tam jsem se jít Zekil, co mám teďka dělat? Zbývají 2 minuty do konce, ode mě živej. Našeho týmu je živej akorát bot a já. Ale z nepřátelského týmu 2 artiny. Tak jsem si říkal, jako co mám dělat? Jestli mám hrát na remízu, nebo jestli se mám pokusit ještě vyhrát? No, svítí nepřátelská 53. Chcem kouku podivu, ale dopředu. Jak to byl typický Francouz, mimo bojiště. Jsem si říkal, no pojď. To musí být. Možná jsem si mohl zamířit víc na střed, vypnul by jsem ho. No i 264. Tak jsem si říkal, no držu aspoň spotlýho, tady jsem nechápal, jak mu může dát za 27. To je v CM-ko. Škorpion to koukám taky nechápal. No, v CM-ko zabil tank. Bot zabil tank, ok, tak jsem si říkal, no, tak, kde pak je, co to je, kde pak je ta M12? Co tady bylo? Jo. Je prostě nevýhodná prémie, jako jestli to může koupit každý. Tak jsem si říkal, M12, tak sledujte, co bude FCM-ko dělat, jo, důkaz, že to je bot, sledujte. Nebejt mě, tak jsme to prohráli ještě. Tady jsem si říkal, je na treku, tak střílej ty kreténe. Prostě co si neuděláte, to nemáte. Co víte, co to FCM-ko dělá, jo? Jsem si říkal, hele, jestli ho zabiju, tak se vůbec nic nestane.
To jsem byl klidně ochoten obětovat to lžcemko. To jsem si říkal, no pojede dopředu, naštěstí ten spleš se voda. Takže z mý strany 2-6 damage, 17 díky stanu. Nebejt podle mě, tak tvoje by tu jsme prohráli na to FCMko, to byl prostě bot, Zekir, teď jak na to koukáš, musíš mě to potvrdit, byl to bot, tohle nebyl hráč, nebyl. Nejenom, že neměl staty, ale ještě navíc to byl kreten. Tohle byl prostě bot, nic jinýho. No nic tak, jo. Čili můžeme jít na třetí replay z toho dne a už ani nevím, koliká to je to celkově, myslím, že možná 9. replay, no to je jedno. Ale prostě z mý strany potáhná hra a pak když se nedá start jenom potahat. Hra. Jako... byla to hra hodně o nervech. Jako, měl jsem fakt nervy, tyjo, tady v té hře. Nevěděl jsem pořádně, jestli to vyhráme nebo ne. Dokonce to nebylo vůbec rozhodnutý. Jste věděli. Říkal, nebejt mě, teďka na konci, tak jsme to prohráli. No nic také, čili můžeme jít na další replay, také čus další replay zatím. Čus. Tak jo. Předposlední replay tohohle dílu. Má, jsem v chatě se Zekirem, tahle bitva se odehrává zase to 8.10. v... kolik? V 19.55, takže je to zase s nějakým původním rozdílem od té bitvy nervů s Tartinou. Jsem tady zase v chatě se Zekirem, já mám 34, Zekir Defendera. No. Máme tady mapu Siegfriedova linie. Klasický mob, že teďka už tu chatu hostuju já. Jak Zekir odešel, tak se ní potom založil já tu chatu, takže... už bylo, no. Tohle to bude bitva zase. Kde si zase celkem dost nastřílim. Takže za Zekirem, dohodli jsme se, že pojedeme tady takhle na ten roh. A zkusíme tam trošku postřelovat. No, co se nestane, sledujte. Taky nesvítil a přestal dostat voda, prej to byl ten baťák devítkový. Tak jako taky nechápal, jak jsem tam může být zaměřen, jak mu říkám, že občas když hrál starty, tak si sem zamířím taky a čekám na to, co se spotne. A když se nic nespotne, to jsem zkusil na blinda a parkovat, že mi to i vyjde, což je pravda. Si říkal, co ten panter tam bohužel vidět nebyl. Ale dostává od našich charty. Dostává celkově. Jsem si říkal, no, co teď jako? Nevěděl jsem teďka zranit to, tak jsem si říkal, že... no, uvidíme, jak to teďka bude. Zdána je k tomu rohu. Zkusím trošku sidescrap proti tomu, co třeba pojede tady tudy. A říkám takový, ha, našel jsem ES3. A ES3 je cinko. IS-3, schválně se můžeme podívat. 6000 bitev, 600 BN-ko. Jsem si říkal, no, pojď s tou IS-3-ko. Jsem si říkal, jestli tam mám zkusit jet do té uličky nebo ne, ale nechtěl jsem tam moc. Oni nechápu, že zase brečí. Takže říkám, no pojď tu jestrojkou. Já teď, kterou jsem zároveň říkal, ať nejezdí do toho průchodu, že potřebujeme jeho HPčka, protože nám za chvilku asi přijede Veka na prdel, protože to už nám drží akorát ta modelka. A naštěstí to se nestane, protože mám aspoň trošku nějaký artiny. No, takže bitva je 0-2. Už mám 27 dole, s jakým tím krásně nám vlastně potrápil to IS-3. Nadává na Pershinga, že proč nejde. A jsem si říkal, když se mi jde to oni, tak já sem pojedu taky. A jo, vím, že tady čumí jak tady.
já jsem měl za 413, hodně za 450, no, 450 za 470 dokonce, no. Jsem si říkal, no, zkusím ještě jednou to, jak tady hrál, nechtěl jsem to tam moc. Jsem si říkal, no, pojď ani, pikni tam. Jak tady kdo vystřelený, tak jsem si říkal, hej, taky jak tady kdo vystřelený. Taky tady říkal, že hoci, no ale že já jsem ho probil. Takže jak tady kdo už je mrtvej. Artina střílí, tak jsem si říkal, hej, taky Artina stojí někde přímo přede mnou, jo. Jsem si říkal, já zkusím poslat na Blinda. Bohužel jsem ho netrefil, ale počkejte, ještě něco se stane. 49 jde na spot. Tak jsem si říkal, hele taky, baťák svítí, pojď. Já mám dobyto. A za 419 mi dávám baťákovi. Bohužel jsem ho nevypnul, jsem si říkal, že jsem mohl taky dát od těch pár nápadeček vyčínat damage. Jsem říkal, no ty krásu jako. Nechce se mi tam moc vyjíždět. Jsem říkal, no dostal, do toho je pantra. Tak pojď, jaký je tam je panter, pojď. Já jsem ho cinkl, tak jo, to naštěstí probil. Skorpion jsem si říkal, no ten tam vidět není, no. Já si říkal, hele, kde to je panter, ty, já tam nevidím. Co si říkal, že zkusím tady sejmout tu 1390. Když mi říkal, ať to nedělám, že si mě ještě uchroutí, ať jdu radši na toho je pantra. Takže se popravdě moc nechtěl proti němu jet. Tak já ti zkusím mít 1390. Doufám se, že třeba bude mi prázdný klip. Jsem si říkal, hele, co tyž tady pojede? Jo, jo, tady vypěl, že? To jsem moc pomalý, taky ho teda zapálil, dal pod... A jí říkal, no dal jsem mu pod damage a zapálil jsem ho, takže se mi to vyplatilo. Můj 1390 měl automatický hasičák, no vůbec měl hasičák, takže... Jak by si taky třeba dal ten kill? No, já jsem si říkal, jak je tady tvrdí, že to je pantra cinknu, tak jsem mu říkal, hele, tak ho nech mě, já ho ještě tak dodělám, jo. Takže jedu. Cinknul jsem ho. On mě naštěstí taky, tak jsem si říkal, tak pojď sem. Tady bohužel probil. Jsem si říkal, hele, taky to je pantra mě nech, jo. Tak jsem se hlipnul. No. Já nevím, za kolik jsem ho ramnul. Neramnul jsem ho za nic, tyjo. 361, to je ta rána. Jsem si říkal, ale taky, zkusit nám trošku nalákat, já jim tady vyjedu na prdel, jo? Jsem si říkal, hele, orka svítí, a tu si vypne ta 49, a tady mám škorpiona na plný, jo. A, no, je škorpion čumí mým směrem. Panter dostal mezi tím munici, ukažte pantera. No. A taky zapálil škorpion, tak jsem si říkal, hele, tak, nikam neujedeš, mejde. Taky že ne. No, a díky tomuhle ramu, jsem si udělal s vyznamenáním, protože jsme vyhráli, jsem si udělal bitvu sedmičkovou misi na hrviny. Teďka jsem si udělal to, že jezdím si všechny mise, kde nemám vyznamenání, že si teďka jezdím znova. Čili teďka jsem si udělal sedmičkovou misi na heaviny. Na Štuga. Že musím ramnout nepřátelský tank a 9000 zápěček na střeleno, což mám. Mám 200. 500 na svíceno, 770 na cinkáno, jeden tank dokonce spotl, ani nevím co to bylo. Možná ta je strojka, tam jsem spotnul, no to je jedno. Tak jo, no. A s tím škorpionem jsem měl to naštěstí, šli nám na damage, tak ale i tak, měl jsem naštěstí do zápěček. Naštěstí mě to vyšlo. Kdyby mě třeba ten E-Panther jednou dal, tak jsem byl mrtvej. Tak čeká, ten škorpion bude čumět tím směrem. No nic, tak jo, čím můžeme jít na poslední replay, tak jo, čím posledního replay zatím. Čus. Tak jo, poslední replay, tahle bitva se zase odehrává dneska, čili to má 8.10. Kolik? Ve 20.15, čili to znamená nějakých 20 minut od té
na ty křídovce. Tak jo, zase máme stejné složení, zase jsme na topu. 34 Defender, klasika, vše. No, a říkal jsem Zekirovi, že problém bylo asi dělat ty E25-ky, který jsou určitě společně s tím Crusaderem. No, tak jsem říkal, že pojedeme tam na ostrov, Zekir tady myslím, že z začátku měl muté. Ani nevím teďka proč, možná mu tam teďka někdo přišel, nevím. Prostě měl muté. Ale jak mě jeho dovody, tak si to myslím, zase zapnu ten mikrofon a že to bylo zase dobře, že jsme mohli spolupracovat pořádně. No. A se to bude být o tom, jak se trošku nastříme, jak budu mít taky trošku štěstí na RNGčko, to všechno uvidíte. Poslední replay, no tak asi mi taky trošku štěstí, ne? Jo, vlastně jsem zapomněl, že jsem vykalibroval, že mi tady něco nasvítí a dostanu. No, ale asi 5 vteřin potom, co jsem to řekl, tak Zekir dostal s tou 85 od Artemy. Je docela vtipný. Já že ty už dostanu a Zekir dostane doopravdy. No, ale mám krásnou holdom pozici, akorát ty Artemy tady budou obtěžovat. Já jsem říkal, hele, léve, co jsou v četě. No. Nezahraju to moc dobře, to hnedka uvidíte. Takže jsem si říkal, no tak teďka od něj dostanu asi. Ale dobrý a štěstí, ne, nedostal. Jsem si říkal, hele, taky jeď na druhou stranu, tady jdeme hodnou pozice. Jsem nedostal od Artemy. Tak já změnil názor a jo na druhou stranu a jsem si zničil ten stan. A první zásah do léva, po 415. Říkal, no, ty levové tady tak pěkně stojí, tak po další přijde, neboj. Na 326. Ten levé zimní musel být hodně smutný. 34 haldown a on s nic neudělá. Si říkal, no, pojď na mi to. 433. Škorpion měl bohužel vypnul. Ten ještě říkal Zekirovi, hele toho levá, co je na ránu mě nech. No, že. Tak dal jsem si do něj 1100 damage, no. A už jde škorpion a vypnem jeho. 378, tady jsem bohužel... No, udělal to vždycky malinkou chybu, že jsem tady možná si už moc věřil. No, že jsem dostal, no. Tak a už mám 15 damage. 11 jenom do jednoho leva, ty levové to nezahrály moc dobře, jako. No jo, jestli kdyby se... Kdyby tady stáli za tím kopcem, jak teďka Zeky, tak by to měli mnohem lepší. Tak vlastně najeli, že to až moc. Já jsem si říkal, hele, to je to CDAčko, to je ten nový premiák. Jsem říkal taky, že to je papír. Já jsem si říkal, hele, to ta E25, trefím ho. Bohužel jsem si na poslední chvíli cuknu myší, než mě ta rána spadla. Tak ano. Taky mi to musel dostat od Artemy, chudá. Protože Artemy tady v té bitvě přímo milovali. No, jak byla to půl, jsem si říkal, hele, škodovka. No, E25 měl štěstí cinkla na Glodinách. Jsem si říkal, no, je tam ta škodovka. Jaký se netrefil, tak prý říkal, no, tak aspoň se někdo trefuje. Chudák to netrefil tu škodovku, a jsem si říkal, ale bacha, nejezdí, tam je tam CDAčko, dostaneš. No, já už mám 2 doma stříleno, jsem nechápal, kde jsem to sebral. Jak jsem to léva takhle mohl hodně nasolit, jo, 3 dány do něj. Takhle jsem si říkal, že ale když uděláme nějakou velkou pičovinu, tak tady ten replay si určitě uložím. Říkal taky, že já ti moc nejdi dopředu, že jsem dá Artina. Jsem si říkal, hele, CDAčko, no to je tam někde zádu. Taky nadáváš, nemá nic nastříleno. Jsem si říkal, že pojedu trošku dopředu, abych trošku měl přehled. O tom, co se nám bude dít. Ty mezi nosil to CDAčko a říkal jsem si, bacha, jde na tebe 85, jde na tebe 85. Si říkal, no pojď, dám ho, dám ho. 388 pod damage. Tak Zekir ho dodělal, no.
Bohužel bylo to pod damage, no. Doufám, že do té škodovky jsem dal pod damage. I do toho leva jsem dal pod damage, ty kráso. Jsem pod damage. To tam dává hrozný pod damage. Protože to má alfu 400. A jak tomu spíš dal alfu, tak 380. Jako neříkám, čas dával 480, no. Tak se mi stalo, že dávám třeba za 315, za 320, no a tam se. No, no, taky dáme tím další artina, jsem si říkal, ty je 25. Musím zajet, jako nemohl jsem tam zůstat stát, ale 25 mě rozmrdala. Já si říkal, no, nevím, je pan tam. Která mi zdi zničila E25, nadávala, že je neviditelná. Tak jsem si říkal, tady jsem si říkal, ale co děláš s tím je pantorem? Ča, tady jsem nechápal, co si s tím je pantorem myslel. Jakože zkusí, ukáže je panter. Kde je? Aha, 10 000 bytů 300 venko, tak to chápu, co dělal. No jo, no, tak mě aspoň dal druhý kill. Tak jsem si říkal, hele, Martinka, bude moje. Jsem si říkal, že si zkusím ještě vyjet na ten kopec, a jak byl výš. No jo, že se mi to nepovedlo. Třeba jim nějak projítla. Tak taky jsem smál, jako jsem si myslel, že jsem zkoušel s 34 snapshotovat, no. Tak jsem mu říkal, že občas mi to vyšlo, no. Já jsem to chtěl zkusit, no. Bohužel, no. Nejedno. I tak mám 2 killy a 2-9 damage, 510 odstinká, no. No, je to 15-7, a je to taky nepřežil, no. Ale jsem fakt nechápal, jak na konci, že tam ten je panteru udělal, to jsem fakt nepochopil. Nechápal jsem, jako co si myslel. No co, tak pro mě to byl aspoň free damage. No. A těch 11 do toho leva, to bylo pěkně, jak jsem se tam sfarmil. Byla farma, takhle si představuju farmení damage. No nic, tak radši to poslední replay, tak jak já děkuji za skvělití, doufám, že se vám líbilo, pokud vám zapomněte toho video ohodnotit, rád se vaši hodnocení přečtu, doufám, že se vám líbily ty bitvy, já si myslím, že to byly celkem povedené bitvy, tak jo, no. A zase někdy u dalšího dílu mých povedených replayů zatím. Ahoj.